Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Jitka a Santo Pagana. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme to předat rovnou. Můžeme rovnou dárky. Ne, asi já v legraci. Ale měli bychom říct, že Jitka a Santo Pagana. Pardon, Santo je křestní jméno. To jsem já, Santo. To jste vy. Ne, ale jestli je to křestní jméno, jestli jsem to nesplet. Ne. Jitka a Santo Pagana převzali vlastně štafetu po panu Polreichovi a dělají teď pořad o vaření nebo o restauracích. Na Primě teďko to vlastně začalo. A to máte jaksi nesnadný úkol, protože po Polreichovi nastoupit to není žádná zábava, ale tak vy asi to budete dělat jinak a trošku z vašeho pohledu, ne? Tak jako máte taky zkušenost z restaurací, že jo? Zkušenost máme, já to dělám nějakých 35 let, nebo možná 36. Máte pravdu, po Zdenku Polreichovi nastoupit do rozjetýho vlaku není fakt legrace. No tak musíte zdůrazňovat, že to je něco jiného, ne? Přesně, že to... ale to si myslí... celá republika, že my něco asi jsme vzali, nebo nevím. Aha. Nicméně je to už jiný tým, že jsme ve dvou. Ano. My jsme ve dvou, takže už jako si předáváme si tam tu štafetu, jakože já, když něco nevím, tak to ví Santo. Co neví Santo, to já už jsem dávno zapomněla. Takže to takový i docela vtipný. A když nevíte ani jeden, tak jdete k další věci. Přesně. To dělám já taky tak. Ale vy máte dlouhodobou zkušenost, ale vlastně z vašeho manželství to byl pan otec tady Santa. Mm-hmm. A to byl Ital, že jo, který tady otevřel italskou restauraci? Ne. Nebo českou restauraci? Nebo ne. Italskou v Česku? Ne. Ono je to trošku komplikovaný. Jo. Já jsem taky dvakrát rozvedená, jako tady Mahulena. Jste se koukala tady na Angeliku, ta není rozvedená. já jsem přesně. Ta je trvale zasnoubená. A to má dobrý, to vydrží. Můj první manžel byl Němec. Já jsem se vystěhovala do Německa tenkrát. Já ještě jsem neutekla, přesně, v 81. Aha. Takže jsem dostala vystěhovalecký pas. Odjela jsem do Německa, tam to ale neklaplo tak, jak bych si představovala. A seznámila jsem se se Silviem, s tatínkem Santa. A tam jsem žila 25 let v tom Německu. Aha. A po 25 letech, takže prakticky Santo se narodil do gastronomické rodiny, protože my jsme měli několik restaurací v Německu. A po 25 letech jsme se vrátili všichni, celá rodina do Prahy. No vracela jste se jenom vy, oni tady předtím nežili? Ne, všichni. A oni tady žili předtím? Ne, my jsme žili v Německu. Jsme jako přijeli. Přijeli? No. Já jsem se vrátila a oni přijeli. No, tak. Já v tom chci mít pořádek. Dobře. Takže já jsem se vrátila, oni přijeli se mnou a otevřeli jsme restauraci. To taky neklaplo, protože nechci o tom mluvit. Bylo to těžký, tak. Takže jsem zůstala úplně na to sama. Aha. No skoro sama. Sama, ale měla jsem Santa, měla jsem svoje dva synovce, oba kuchaři. Santa to zní jako Santa Claus? To slyším poprvé. No. Poprvé? No, takhle. Neslyšíte poprvé, co Santa? Ne, to přirovnání je takové. Jo, k tomu Santa Claus. No tak mě inspirovala sestra Angelika trošku. Ale, pardon, já jsem vás přerušil. No takže to neklaplo. Neklaplo, tak jsem zůstala sama jenom s klukama, s mýma klukama, dva synovci a Santo. Romína, moje dcera, ta byla ještě na škole. A tak jsem si otevřela vlastní restauraci. Aha. A tomu je teď 12 let a provozuji do dneška. Aha, takže vy jste pak začala sama? Ano. V Praze? Ano. No a teďko děláte ten televizní pořad, to znamená, má to být pořad, který hodnotí restaurace, nebo jako... Takovej coaching. Coaching. Ano. Tohle ten coaching, to mě zaujalo, protože já myslím, že vlastně koučování se už dneska říká každý radě. Se někoho zeptáte, nevíte, kde tady je hospoda, on řekne, tam, tak je to na chvíli váš kouč. Že vám řekne tady za rohem. Protože coaching se říká takovýmu jako něčemu, kde lidem radíte, nebo doporučujete, nebo hledáte nějaké řešení. Takže to je to, co teď teda děláte. Já bych to takhle viděl. Jo. No a pro vás to muselo být těžký, když jste žil v Německu, pak jste přišel sem a tatínek Ital. Nebylo to těžký? Těžký. Jak bylo jste od toho návratu tady? 14 let žiju. 14 let, to už je dobrý. To už jsem Čech. To už jste rodilej. Už jo. Ty jsi byl vždycky Čech, od začátku. No půl lita. Třeba to si pak vyřešte doma.
ty papírové věci a tak. On byl vždycky Čech, jak to? No po mámě Čech a po tátovi Ital. Němec nikdy nebyl, ale český pas měl vždycky. Aha, se v tom malinko topí. Ono to bylo komplikovaný, já taky, já se jo. taky topím. No a teďko vy to děláte teda s maminkou i tu restauraci v Praze? My jsme podnikali s maminkou hodně dlouho. Jo. A pak přišel ten krásný čas, kdy si mladý kluk myslí, že už na to má. Aha. Tak jsem přišel na ten fantastický nápad odkoupit restauraci od maminky, když se zaslechla, že by to mohlo fungovat. Mi řekla, že je příliš mladá ještě na důchod. Jo. A vy jste ji chtěl odkoupit, že si ji povedete sám? Nebo budete provozovat? Byla to vize, jako samozřejmě, jo. Že už nějaký ten čas jsem se tomu věnoval, už jo. jsem se věřil. A jedna restaurace pro dva dominantní hráče je prostě malá. Vy jste oba dominantní hráči, jo? Hmm. Jo. A jak to řešíte? Někdy i fackou. Ale zajímavý bylo, když jsem se ptal, jak to řešíte, tak vy jste se otočila na Santa. No, aby něco který... neprozradil, protože... Jo, ale taky je silnější, že jo? Přesně. Můžu vám to předat, ano. Já už mám pět dřevěnou ruku. Dobře. Tady je jeden z několika dárečků, ten jsem dala hned sebou. To jsou mnou nakládané peperončíny. Ježišmarja. V oleji, je to hodně pikantní. Hodně pikantní? Hodně pikantní, ano. Pozor, tady ten... hodně pikantní problém někdy. No, to až poté, ale i ten olejček. No poté, jako pak prožiju několik dní, jako... Nejste sám, no. ale... A vás to rozesmává, ne? A tady jsme si podovolili, vím, že švestičky už tady byly. Ježišmarja. Takže jsem vám připravila. Parmigianu, to je taková sicilská pěkná věc, to jsou jako lazáně z lilku. Aha. Jsou tam jenom dobrý věci a domácí tiramisu. No to jste hodný, tak to děkujeme moc krát. Já teda nejdřív nabídnu dámám, jestli dovolíte. Nebude vám vadit dámy, že budete jíst z jedné misky oběd. Ale možná budete jednou blahořečený současně, takže... Tak já těžko. Bych vám dal nejdřív tohle. No, ale to vy sami vyrábíte i to, no tak teda mysu, kdo by vám ho dělal, to si děláte sami nejlíp. No jistě. No a teďko mě ještě vysvětlete, a vy s tím pořadem to funguje, tak protože já jsem... Já teda také ještě s dovolením, jestli o to stojíte. Co jim? A co to je? Je to malinká pozornost, mě volali od vás a udělali velikánský rozhovor se mnou, což mě jako potěšilo. Ano. Tak jsem hned skočil na internet. To dělá jeden z těch rešeršistů. Ano, ano, to bylo příjemné. A pak jsem se zjistil trošinku něco o vás. Aha, až potom, jo. Až později. No. Vy jste lev? Ano, já jsem lev. A ve vašem znamením je citrín, tak jsem se dovolil vám... Znamením je citrín, tak ano, ano. Zní to divně, tak je nehonosně. To, jako. Je to kámen slunce, no, tak to... který vám má donést vnitřní klid. To nepřinese, Draví. Ale zkusím ho, no. To už je no. Tak děkuju moc krát, to jste velmi laskav. Je to vynikající, my jsme ochutnali tady z jedné strany, takže jsme vám tam i něco nechali. Vy tam šmeholíte jak sýkorky. My jsme vám tam i něco nechali. To vám stačilo tohle, dámy? Ano. A máme tady tiramisu pro vás ještě. Právě. Jo, takhle. To známe, Mahulena si šetřila, že? Aha, no dobře, jak myslíte. Ovšem, dámy, ty vidličky vám dám stejný, pamatujete si, která je která? Moje je ta pod. Cože? Moje je ta pod. Jste řekli synchronně, moje je ta pod. Ne, já to vím. Ale sestra Angelika má pravdu. Tak. Tak sám to budete tak laskav, podáte to dámám. Vy máte strach, že je to otrávený? Nemám, ale taky to zkouším na nich nejdřív. Můžete no, začít. Ale dneska přijdete, myslím, v tom pořadu do restaurace, dáte... Papejte, děvčata. Připomíná mi to cimrmanovské představení, kdy herci na jevišti jedí. Ano. A diváci musí počkat, až to všechno... Až to si... Ale vypadá to krásně, tak idylicky, když tak hezky papáte. A synchronně, synchronně. A synchronně to obzvláště působivý, no. Ne, ale tak jsem se chtěl zeptat. Ten princip je podobný, jako byl ten povrch, to znamená, že vy vejdete do restaurace, tam si... Oni, holky začaly trošku závodit, víte? Oni vám to smí. Já jenom viděl, jak na sebe koukají obě. No. Fantazie. Tak ještě vám můžu dát tu brousek, dámy.
Kdybyste byl tak laskavý, já tady budu dělat číšníka perspektivy. Ne, ale tak já se po třetí zeptám, snad už naposledy. Vy, je ten princip podobný, že v restauraci přijdete, dáte si něco a pak to probíráte s personálem, s kuchařem nebo tak? Přesně. No. Ta licence, to je od Gordona Ramseyho, aha, takže my se musíme něčeho držet. Princip je ten, že my prostě jedeme tam, kde si nás pozvou, aha, a je očividně nějaký problém a my se pokoušíme jim poradit. Poradit. Ale Češi jsou docela nároční na jídlo, ne? Začínají být, protože se hodně cestuje, no, už ví, jako co, jak to má chutnat, co si objednají. Poslední, to srovnává, těch 14 let to už je, to šlo takhle nahoru. Že jo? Před 10 lety, před 14 lety jste mohl prodat, co jste chtěli, protože se nevědělo. A dneska už se ví, dneska už se hodně ví. Jsou dneska nároční. Hmm. A to je správný, ale. No a teďko s tou televizí jste na to připravený trošku, to televize, to je rána, znáte to? No to ano. Od včerejška známe. No to asi nemůžete být připravené, jo? No to přišlo tak rychle. No nemůžete být připravené. To náhle. To máte přišlo pravdu, tak, no. Tak nečekaně. Zajímavý je, že člověk začíná být nějakým způsobem teďkon vidět. Ano. Pro mámo a pro mě, jestli můžu mluvit za oba, ty první natáčící dny byly velmi jako hektický. Vzrušující. Vzrušující. Člověk nevěděl, co se děje, a najednou kamery a zvukář a furt někdo byl a pak prostě buď svůj a prostě to reality show, tam není psaný žádný scénář. Ano. A po tím třetím, čtvrtým, pátým dílu je to takový už přirozený. Už tam přijdete, už všichni znáte, pak najednou kameraman zmizí, zvukař zmizí a už jste sám sebou. Jak zmizí? A jo, takhle, už je nevnímáte. Že nevnímáte, myslím, že odejdou. Vy už taky asi ten... Protože to nebývá dobrý znamení, když odejde kamera. Takhle pocitově. A pak najednou se prostě z toho stane taková jako ta rutina, tak pochopitelně nějaké ty díly jsou už jako připravený, není ani ten den, co se to vysílá. A pak vás probudí ten studený bazén, když se probudíte v těch veškerých jako médií. Ano, jo, no to, no. Se o vás jako jo, začínají hodnotit, zmiňovat, ano. Se ptá, co nový Polreich nebo nová šéfova, co se děje, to takový už jako... jsem se řekl, že Polreichová. Vy jste teďko, vy máte svou restauraci v Mělníku? Ano. A italskou taky? No, pochopitelně, ano. Aha. A pan otec někdy k vám přijede se najíst? Na to jste si přinesla ten vějíř, jo? Tatínek je pro mě furt inspirace, ale má to ve svém životě složitý. To má každý otec. Jako každý táta asi přepokládám. Takže byl bych rád, kdyby se už ukázal. Už je na cestě, už je ohlášený. Jo. Takže přijde. To jsi mi neřekl. Hele. A do toho domácnost. Já vám dám příležitost vyříkat si to vzadu. Jitka Santopagana. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.